Tak kolegové, tak ještě jednou vás zdravím. Dneska se budeme zabývat chirurgickou anatomií a operacemi jater a sleziny, což jsou takové dva důležité parenchymatózní orgány, které máte v břišní dutině nebo v peritoneální dutině. Jsou to orgány, které mají své specifické funkce, ale z chirurgického hlediska, především z toho hlediska potom traumatologického, se jedná o velké, dobře prokrvené a přitom křehké orgány. Takže v rámci různých traumat, ať už tupých nebo penetrujících, tak se jedná o orgány velmi často zraňované a velmi chirurgicky, traumatologicky významné, zejména co se týče potom různých ošetření třeba krvácejících ploch z těchto orgánů. Je to stejné pro játra, pro slezinu, pro ledviny, tak ta zástava krvácení je tam v celku zásadní a někdy náročná. U jater se na tom ještě podílí to, že se v nich nacházejí žlučovody, takže to má ještě ten aspekt těch otevřených žlučových cest a nutnosti tedy zástavy té žlučové sekrece. Slezina oproti játrům má tu určitou výhodu, že je to orgán aspoň v tom dospělém věku postradatelný, s jasně definovaným hylem anatomickým, který lze teda velmi rychle, snadno ošetřit a odstranit, takže tam se příliš nerozpakujeme u těch traumat, ale játra, ta jako taková, i když jsou značně zdestruovaná, tak ta odstranit nemůžeme a s nimi je to potom poněkud složitější. No a pokud se jedná o onkochirurgii, tak slezina může v rámci různých nějakých hemoblastos nebo autoimunitních onemocnění být postižená a stejně tak játra, kde jak primární nádory jater, tak především ty nádory sekundární, metastázy, jsou taky vděčným polem té jaterní chirurgie. A vůbec, jak jsme si tady povídali o těch chirurgických takových subspecializacích, tak jedna z nich, pokud teda vezmeme, že ta všeobecná chirurgie je taková ta všeobjímající a břišní chirurgie, tak takové dvě důležité nadstavby jsou jednak tady ta kolorektální chirurgie a jednak potom hepato-pankreato-biliární chirurgie. Takže tu se budeme zabývat dneska. Je to tedy chirurgie jater, pankreas potom bude v další přednášce a slezina se k tomu tak nějak přidává k tomuto systému na žlučové cesty, tak ty potom budeme probírat v další přednášce, i když tam, pokud jde o ten žlučník, tak ten musí umět odoperovat a dělat laparoskopickou cesty, k tomu úplně každý chirurg, ale pokud jde třeba o ty rekonstrukční výkon na žlučových cestách, tak ty už taky jsou náročnější a vyžadují nějakého specialistu. Tak o regenerační schopnosti jater, vy dobře víte, tady je jeden z obrázků, kde vidíte výjev Prometea, kterého vždycky takhle orel mučil a vyklovával mu játra. Sice tady ten příslušný malíř asi neměl až tak dobré anatomické znalosti, protože teda nevolí moc dobrou cestu těm játrům, ale bylo tam už vidět a odvozuje se z toho, že možná už tyhle ty starověké národy znali ty regenerační schopnosti jater, která ty játra mají. A my se podíváme na tu chirurgickou anatomii, která teda, pokud je o tu topografii a fixaci jater, tak to jasně vyplývá z embryologie, kterou teda už také dobře znáte, protože ta játra se vyvíjejí spolu se žlučovými cestami jako ventrální výchlipka z duodena nebo ze základu duodena a vrůstá do původního ventrálního mezogastria, i když část materiálu z těch jater nebo vůbec to ventrální mezogastrium také pochází z materiálu septum transversum. Takže z toho vznikají játra a ta játra, jak takto prorůstají, tak vám rozdělí ventrální mezogastrium na dvě části, to, co je před játry, takhle mezi nimi a tou břišní stěnou, tak z toho se poté stane ligamentum falciform hepatis. A ta zadní část, která je potom mezi játrem a malou kurvaturou žaludku, tak to se stane omentum minus. Tak jak játra potom narůstají směrem doprava, tak vyplní prostor pravé brániční klenby, zvětšují se a to vede potom k dislokaci žaludku sleziny, která takhle prorůstá potom směrem doleva na druhou stranu. Žaludek se otáčí o 90 stupňů, takhle tam malá kurvatura se hledí potom směrem doprava, velká kurvatura směrem doleva. No a další důležitá věc je tedy, že žluční žlučové cesty vznikají při dolním okraji toho ventrálního mezogastria a při přední straně toho dolního okraje potom probíhá umbilikální žíla směrem od pupku, která poté také vazeově obliteruje a vzniká z ní
ligamentum teres hepatis, tak jak je to znázorněno tady. Takže tady máme celé to ligamentum falciforme a ligamentum teres hepatis, tady potom omentum minus a vyvíjející se omentální purza. Tak je to pak tady s těmi srůsty, s omentum majus a podobně, tak o tom jsme už mluvili v předchozích přednáškách, to tady opakovat nebudeme. No a játra jsou potom definitivně tady fixována jednak tím, že srůstají s tou pránicí, kde vzniká plocha ta takzvaná pars affixa neboli area nuda, kde tedy játra nejsou kryta peritonem, to je tady tahle ta část. No a potom je to ta část, která je krytá peritonem a to peritoneum na ta játra jede jednak takhle z bránice ze zhora a rozhraničují tady tu area nuda, přičemž těmhle těm dvěma listům se říká ligamentum coronarium, které má teda přední list a zadní list a je vpravo a vlevo. No ale taky tam ještě probíhá takhle to ligamentum falciforme, které se zase rozbíhá na přední straně jater, kde od sebe odděluje ten anatomický pravý a levý lalok. Chirurgicky je něco trošku jiného, ale anatomicky máte pravý lalok tady, levý lalok tady. Ohraničuje to ligamentum falciforme a tady ligamentum teres hepatis, tady ta obliterovaná umbilikální žtíla. A ligamentum falciforme se potom takto rozděluje na to ligamentum coronarium sinistrum a dextrum, respektive na ten jejich přední list. Tadyhle, no a zadní listy, ty mám potom tady dole. A ty potom probíhají takhle dál na tu viscerální plochu jater, kde jednak tadyhle přibíhají ve spojení, které je ligamentum venosum, kdysi ductus venosus, a poté se utváří tady, jak je porta hepatis, tady vstup a výstup struktur z jater či do jater, který potom přebíhá na ligamentum hepatododenále a dále k malé kurvatuře žaludku jako omentum minus. A k tomu všemu se ještě takhle připoje ta obliterovaná umbilikální žíla. Ještě si to potom ukážeme. Takhle to vypadá, když ta játra se tady vyndají z těla, když tady je tam ponechána vena cava inferior, tady potom do ní ústí jaterní žíly. No a tohle to je tady ta přirostlá část, ta pars affixa, area nuda. A tady máme vidět, jednak jak se nám tady rozbíhá ligamentum falciforme, přední list ligamentum coronarium dextrum, ten je tadyhle, přední list ligamentum coronarium sinistrum a tohle je zadní list ligamentum coronarium sinistrum a ligamentum coronarium dextrum. Po stranách se potom spojí zase už duplikatury v ligamentum trianguláre dextrum sinistrum, no a tady to potom pokračuje podle ligamentum venosum až k té porta hepatis. Tak jak je to vidět na tomhle obrázku. Tak, tady ještě jednou to samé, o trošku lépe vidět, takže pochopení toho, kde přesně máme tedy kterou část. Tady to omentum minus, ještě aby bylo tedy jasně patrné, tak to omentum minus vám vybíhá a napojuje se na ligamentum venosum. No, je tam tedy spojka, tady jak máme ty fisury na játrech, fisura sagittalis sinistra, v dolní části máme ligamentum teres hepatis, v té horní části ligamentum venosum. A tadyhle spojením zase těch zadních listů ligamentum coronarium dextrum sinistrum vzniká jako duplikatura omentum minus, které jde k malé kurvatuře žaludku a tady se potom rozšiřuje a zaobaluje portální triádu, takzvanou ligamentum hepatoduodenale. A dolní dutá žíla je takto vrostlá přímo do jater, ty jaterní žíly většinou tři do ní ústí z jaterního parenchymu. A je ta dolní dutá žíla velmi důležitá potom pro fixaci jater, protože ta fixace je tedy nejenom tím srůstem z bránicí a tím, že jej podporuje takhle ze spoda to ligamentum falciforme a ligamentum teres hepatis a ligamentum coronarium, to sice jsou takové ty závěsné vazy, to ligamentum falciforme je spíš takový podpůrný vaz, na kterém ta játra jakoby sedí, ale velmi důležité je i ta dolní dutá žíla. Tak když jsou potom nějaká tupá traumata, třeba pády z větší výšky, tak potom dochází k tomu, že játra, která jsou tedy opravdu těžkým orgánem, mají svoji setrvačnost a při tom pádu a nárazu potom dojde často k odtržení nějaké jaterní žíly nebo až k odtržení od dolní duté žíly, což jsou potom traumata, která bývají smrtelná. Takhle máme takový trošku nezvyklejší pohled na tu viscerální plochu jater, tak jak se to nabízí někdy při operaci, když se na ní díváte ze spoda. No a je tady vidět ještě průběh ligamentum venosum, kterou se trochu zastavíme. Je tady vidět, že ligamentum teres hepatis, tak to potom přechází a tady se napojuje na větvení vena portae, tady na tu její levou větev, a potom pokračuje jako ligamentum venosum k levé hepatické žíle. A to je přesně ten
průběh, který je zachován i embryonálně a kde probíhají ty zkratky. Protože když se podíváme na některý z těchto těch obrázků, který tedy vysvětluje ty embryonální poměry a ten tok krve v játrech, tak je celkem pozoruhodné, jak tyhle ty obrázky jsou značně nepřesné a jak nedokážou znázornit pořádně polohu toho ductus venosus a to, co ten ductus venosus vůbec spojuje. Ona ta skutečnost je taková, že tady véna porté se vám rozděluje na pravou větev a levou větev. Je to jedna z dvou žil v těle, které se tedy větví. Jinak všechny ostatní se zbíhají až do soutoku té horní nebo dolní duté žíly. Tak véna porté se větví na pravou a levou větev. Dolní dutá žila probíhá tady, tady přijímá tady přítoky z těch jaterních žil, z pravé, levé a intermediální. No a k levé větvi véna porté takhle běží umbilikální žíla. Tady ta umbilikální žíla, ta se takto napojuje na levou větev véna porté, tak jak je to vidět tady na tomhle obrázku, takže véna porté je levá větev, tady máme véna umbilicalis a ligamentum, nebo ductus venosus v téhleté embryonální fázi, tak ten běží takhle směrem vzhůru, tady v této štěrbině a vlévá se do levé jaterní žíly. No, nejde přímo do dolní duté žíly, ale jde do té levé jaterní žíly a je prostřednictvím do dolní duté žíly. No a tím ta krev potom je směřována, je tam jakýsi obchvat trošku té krve se živena z té umbilikální žíly, se takhle cestou véna porté taky dostane do jatra, aby teda mohla růst, aby byla živená, takže i tohle to zajišťuje ten placentární oběh. No a tato krev, která teda potom teče z placenty, tak ta se dostane touto zkratkou, obchází teda z větší části játra a dostává se do dolní duté žíly. No a tady je chlopeň, valvula vene cava inferioris, kterou znáte z anatomie srdce. A tenhle ten tok směřuje směrem do foramen ovale a tím se dostává tato krev bohatá na živiny do levé části srdce a z levé části srdce je potom rozváděná do aorty a preferenčně teda se dostává pro vývoj té hlavové části a pro hrudní končetiny, pro horní končetiny. Zatímco ta odkysličená z horní duté žíly, tak to je naopak směřována směrem do pravé síně a probíhá potom do plicnice, kde se zkratkou, ale až za odstupem těch hlavních tepen pro hlavu, krk a horní končetiny, prostřednictvím ligamentum arteriosum vlévá do aorty a to už je ta odkysličená krev, která potom odteče tou aortou a umbilikálními tepnami zase zpátky do placenty. No, takže to je ten fetální oběh a pro nás je tedy důležité si uvědomit, jak ta véna umbilicalis a ductus venosus se vlastně probíhají. Takže je to spojka mezi levou větví portální žíly a mezi levou véna, levou jaterní žílou. Tak to a po té obliteraci vazové tam vznikají tato dvě ligamenta. My máme vidět, jak ligamentum venosum probíhá omentum minus. Zajímavé také, že prochází k tomu větvení a k tomu odtoku krve z jater, jak jsme říkali, že máme tři hlavní jaterní žíly, které tady odvádějí krev z naprosté většiny jater s výjimkou prvního segmentu, kde ten první segment má svoji vlastní větvičku, která běží takto z levé větve véna porté a krev z toho prvního segmentu běží potom přímo do dolní duté žíly takovými drobnými spojkami. Takže pokud by se měla dělat lobektomie, segmentektomie, odstranění toho prvního segmentu, tak je zapotřebí jakhle podvázat tyhle ty drobné cévy, které jdou do dolní duté žíly. No pokud je o cévní zásobení játra jako takové, tak játra mají tedy dvojí oběh. Mají ten oběh nutritivní a funkční. Nutritivní oběh, který převádí tedy vlastní zásobení kyslíkem do jater, tak to je větvení jaterní tepny, arteria hepatica propria, předtím communis, před postupem gastroduodenální tepny, jak máte vidět zde, tady truncus celiacus, takhle běží arteria hepatica communis, ní takhle ustupuje arteria gastroduodenalis za duodenum, hlavní tepna, ze které tedy dochází ke krvácení z duodenálního vředu a podvazuje se při nějaké eventuální revizi pro krvácení z toho vředu. A směrem nahoru potom pokračuje arteria hepatica propria, která se rozděluje na pravou větev a levou větev. A z té pravé větve takto v kalotově trojuhelníku probíhá většinou arteria cystica ke žlučníku. No a oběh funkční, tak to je oběh nebo větvení vena porté, která sbírá krev z těch nepárových orgánů, tedy z těch trávicí trubice, ze sleziny, z pankreatu.
ta běží nebo vzniká soutokem vena mezenterica superior a vena splenica za hlavou pankreatu, běží v ligamentum hepatoduodenale, takhle vzadu, za oběma těmi strukturami předními, kde tedy vepředu vpravo najdeme ductus choledochus nebo hepatocholedochus, a vepředu vlevo najdeme tu arteria hepatica propria, a vena portae běží takto za nimi a dělí se na tu levou větev a pravou větev. Ty vstupují do jater, no a větví se tam potom společně větev arteria hepatica propria, větev vena portae a nějak některý z těch nitrojaterních žlučovodů, dohromady se tomu říká portální triáda těmhle třem strukturám. Tak tohle je takové typické cévní zásobení jater, ale problém je, že tohleto typické zásobení se najde jenom asi v 75% případů a zbytek jsou nejrůznější variety, kde tedy mohou ty obě dvě větve arteria hepatica propria být rozdělené a odstupovat z různých zdrojů. Takže tady máme jedny z nejčastějších. Jsou to především takové větvičky z toho trunku celiacus. Takže často je tady přídatná akcesorní větvička, která běží z arteria gastrica sinistra. Přídatná větev prolev dělalok až někdy úplně celá arteria hepatica sinistra, tak to může pokračovat. To je jedna z častých anomálií a tady to je jedna, která je ještě o něco častější. Je to vlastně jedna z nejčastějších anomálií, kromě tady toho prvního typu větvení, tak je, že ta arteria hepatica dextra, případně sinistra, může vycházet, většinou je to ta dextra teda, může vycházet takhle z trunku z arteria mezenterica superior tímhle tím způsobem. Tak jsou ještě nějaké další typy větvení, ale ty nejsou až tak moc časté. Tady to máte vidět na angiogramu, takže to je tady ten typický angiogram, kde je to normální. Tady tadyhle takhle máme odstup arteria mezenterica superior, tady arteria mezenterica inferior, tohle jsou renální tepny. Tady máme trunku celiacus, z něho takhle probíhá zřejmě arteria gastrica sinistra, takhle běží arteria splenica a tady běží arteria hepatika communis, tady z ní potom odstupuje zřejmě arteria gastrica dextra, tady při malé kurvatuře vytváří tady ten anastomozující oblouk. Na arteria hepatika communis se potom rozděluje na arteria gastro duodenalis, to máme tadyhle, tady potom ještě gastroomentální tepnu, která potom dále anastomozuje, nebo větví se z arteria gastroomentalis sinistra, tady z té splenické. No a tady pak máme arteria hepatica dextra a sinistra. No někdy je to rozvětvení opravdu tak blízko, že mluvíme o jakési trifurkaci, kde se tedy rozvětvují pravá a levá větev arteria hepatica a arteria gastroduodenalis. No a tadyhle máte tu anomálii, o které jsme mluvili předtím, že tady máme trunku celiacus, tady arteria splenica. Tadyhle je levá větev, levá hepatická tepna, z ní pak jde arteria gastroduodenalis a tady jen ta pravá větev, pravá hepatická tepna, tak tady vychází z arteria mezenterica superior. No, tak jak je to vidět, tak jak to vidět tadyhle, takový anomální průběh. Nevím, jestli není tady zdvojená třeba i renální tepna tady v tomhle případě. Tak to bylo k cévnímu zásobení a teďka pokud jde tedy o jaterní laloky a segmenty, tak v anatomii se učíte, že existuje pravý lalok jater a levý lalok jater, že ten pravý lalok jater je o mnoho větší než ten lalok levý a že je to dáno tímhletím povrchovým rozdělením, které je takové celkem hezky patrné, je takové logické na první pohled a když ještě nebylo známo cévní zásobení jater, jak to probíhá v loubce, tak asi to ti staří starověcí anatomové, kteří tohle to popisovali, tak takhle stanovili a vydrželo to do dneška v té anatomii. Je tady jasnou povrchovou hranicí je takto ligamentum falciforme hepatis, které tady odděluje ten malý levý lalok a velký pravý lalok. Ale není to až tak úplně přesné, protože pokud si pak budete všímat větvení té portální triády, je především větvení cévního, těch větví arteria hepatica propria, arteria hepatica dextra sinistra a stejně tak větvení tedy pravé a levé větve vena portae, plus tím ještě souvisle současně probíjí takhle ty žlučovody, tak zjistíte, že ta játra se rozvětvují nikoli tak asymetricky, jak to tady je naznačeno na tom předním obrázku, to je přece nemě to trošku nelogické, proč by zrovna ten pravý lalok měl být takhle obrovský a levý lalok takhle malinký, tak ono je to. Ono se to přece jenom vyrovnává a to tím, že ten opravdový předěl není uložený tady na tom okraji, ale že je uložený o něco více směrem doprava. No, takže takhle je rozvětvení těch,
těch tepen, žil, větví portální žíly. No a ten drenážní systém, to znamená, jak krev teče z jater, je takhle v těch žilách jaterních, kde tady máme tu pravou jaterní žílu, levou jaterní žílu a střední jaterní žílu. No a tomuhle rozvětvení do těch vlastně terminálních segmentálních větví odpovídá rozdělení jater na 8 segmentů, který někdy v 50. letech 20. století pan doktor Kojno definoval, tak to zcela jasně na základě těch anatomických studií a rozvětvení těch větví, tedy jaterní tepny a portální žíly. No a ten si všimnul, že to rozdělení, to rozvodí mezi těmi pravými větvení a levými větvení je posunuto takhle, že má vždycky jako typickou polohu, která směřuje od středu fundu žlučníku směrem k levému okraji dolní duté žíly. No, takže tato linie, ta vám rozděluje teďka to chirurgický pravý a levý lalok, říká si Jirek z Kátlyho linie, takže zatímco anatomicky říkáme, že teda to odpovídá tomu povrchovému větvení a anatomicky tohle je pravý lalok a tohle je levý lalok, tak podle toho Kojnoda a chirurgicky pravý lalok máte tadyhle vpravo od té Jirek z Kátlyho linie, zatímco levý lalok, tak ten je nalevo od ní. Takže teďka už je to o něco symetričtější a odpovídá to i tomu vnitřnímu uspořádání a rozdělení těch tepen a žil a tomu cévnímu zásobení. No a celkem bylo stanoveno na základě toho větvení 8 takových segmentů jaterních, které se teda číslují 1 až 8, s tím, že ta jednička to je tadyhle lobus caudatus, dvojka, trojka to odpovídá tomu původnímu levému laloku jaternímu, ale k tomu ještě máme tady čtvrtý segment, který se ještě potom rozděluje takhle na 4A a 4B, na horní a dolní část, který teda sice patří anatomicky k pravému laloku, ale chirurgicky ještě k levému. No a ten chirurgicky pravý lalok, ten takhle má segmenty 5, 6, 7, 8, takhle je to po směru hodinových ručiček se to čísluje a jsou tu tedy jasně patrné segmenty, které tedy mají konečné cévy, které ho zásobují, tepny a žíly, které se tam větví, ale ty žíly, které to potom drénují, tak ty jsou uloženy právě v těchto mezisegmentálních prostorech. Takže kdybyste se potom podívali do těch jater takhle rozčleněně, tak tady vidíte, jak se tam teda větví tyhle ty jednotlivé segmentální tepny žíly a zbíhají se tam ty segmentální žlučovody. Ale mezi segmenty, tak tady jsou určité oblasti, ve kterých probíhají právě ty velké jaterní žíly. Ty jsou zanořené v tom parenchymu a pokud se provádí ta segmentektomie, tak ono teoreticky, anatomicky by se dalo říct, že to je bezpečné, že to bude málo krvácet, ale právě protože na spodině tady téhleté, říká se tomu tedy fisura pravá, levá, intermediální, střední fisura, ještě umbilikální fisura tadyhle, tak v těch fisurách naspoň byste našli právě průběh těch jaterních žil, takže preparovat až těsně tam je nějak nezřízeně se tam dostat, preparovat je celkem nebezpečné. Mělo by se jít po povrchu těch žil a podvazovat potom tyhle ty jednotlivé jejich přítoky, které tam jdou z těch segmentů. No, takže máme rozdělí na těch 8 segmentů podle větvení tady té portální triády a máme tady tedy 3 hlavní jaterní žíly. Takhle se to ještě rozděluje těmi fisurami. Tady máme tu pravou fisuru, kde probíhá tady mezi těmi segmenty 5, 8 a 6, 7. Probíhá pravá jaterní žíla. Potom, jak je ta Jirek z Kátlyho linie, tak vlastně mezi tím čtvrtým segmentem a pátým, osmým probíhá střední jaterní žíla, takže to se říká taky hlavní fisura téhleté linii. No a pak je tadyhle fisura jednak mezi laloky 3, 4, to je takzvaná umbilikální fisura, to je do ní taky směřuje ta dřívější umbilikální žíla, to znamená ligamentum falciforme hepatis. A potom ještě máme jakou krátkou horizontální fisuru mezi tou dvojkou, trojkou a to se říká levá fisura. Jo, to je celkem tyto 4 myšlené fisury, oni teda nejsou na povrchu jater viditelné, ale když se vytvoří chirurgicky při operacích, tak to takhle odpovídá. No a jak se vám potom zbíhá tady tyhle ty větvičky z těch segmentů 2, 3 a 4 tímto směrem, tak tady potom vzniká levá jaterní žíla. No, takže tady to jsou ty tři nejčastěji se tady vyskytující jaterní žíly a přítoky jako véné hepatice přímo do dolní duté žíly.
Tak a tady to máme vysoce schematicky, jenom jak to probíhá, to větvení, tady už to říkají, tady to je vlastně větvení vény protéže portální pedikl, který se větví pro ty segmenty a z těch segmentů se potom zbíhá krev tady do těch žil, označuje se to teda mezi nimi mezisegmentové fisury nebo scisura se to tady dokonce jmenuje. Takže to je pouze schematické označení. No a tady potom máme ještě znázorněný toho, že ta takzvaná jaterní triáda nebo portální triáda, tedy větve portální žílej, větve arteria hepatika a žlučovody, které tady vychází z jater, že jsou obaleny ve vazivovém obalu, ve vazivovém pouzdu, které se říká glisonská pochva. Ještě o ní budeme mluvit v zápětí. No takže tady je to rozvětvení. Glisonská pochva, která je provází do hloubky. A o té glisonské pochvě, tak o té zjedně v anatomii jste slyšeli, že ona jak zaobaluje tyhle ty tři struktury, tak je doprovází až někam do hloubky jater, až do úrovně nejméně těch segmentálních větví. A pak jsou další už větvičky subsegmentální, ty vám potom končí v těch interbiliárních prostorech. No a tohle to je takový starší koncept, který vlastně říká tu glisonskou pochvu a vůbec co je to glisonovo pouzdro a podobně. Který teda popisoval, že na povrchu jater je nějaké pouzdro. Někdy taky se nesprávně tohleto pouzdro označuje jako glisonovo pouzdro, ale to je něco trošku jiného, ta glisonská pochva. Ve skutečnosti tady ta játra jsou takhle přirostlá tady tou svoji area nuda bránici, tady potom máme teda tohleto modré, tak to je peritoneum, které to kryje, včetně tady toho pokryvu, tady toho ligamentum rotundum, ligamentum teres hepatis, včetně ligamentum hepatoduodenale žlučníku, to je jeho části kryté serózou. No a tohleto zelené, tak to je ta glisonová pochva, která teda vám zaobaluje všechny ty struktury hepatoduodenale ligamentu, žlučník a větvení potom takto směrem do hloubky těch jater, kde se to potom větví na ty jednotlivé větve. Takže to je takový starší koncept těch obalů jater. Ta játra mají své vazivové pouzdro a tohle vazivové pouzdro, které ještě pod tou serózou a které je histologicky prokazatelné, tak to se neoznačuje jako glisonovo pouzdro, aby se to nepletlo s tou glisonovou pochvou, ale nověji, tady to je takový novější koncept právě toho uspořádání, se označuje jako Lénekova kapsula nebo Lénekova pouzdro a je tady označeno červeně, takže to je toto. Lénekovo vazivové pouzdro jater, tadyhle. No a ze zhora ho kryje ta seróza, tak jak máme tadyhle, tady to peritoneum, tak jak jsme viděli i předtím. Tady je tedy ta area nuda jater. No a důležité je, že tohleto Lénekovo pouzdro, že se vchlipuje i do těch tunelů, kterými tady probíhá to větvení portální triády. No, ale ta samotná, ta portální triáda je zaobalena svojí vlastní glisonskou kapsulou. No a tím pádem tady mezi tím zeleným a mezi tím červeným, tak tady existuje takový meziprostor, do kterého se dá dostat. No, takže mezi Lénekovým pouzdrem a glisonským pouzdrem jsou prostory. A ty hlavní, ty nejdůležitější prostory jsou tady označeny žlutě. Oni se označují tady v oblasti toho hilu jater, to znamená ještě extrahepatálně. Tam, kde je to potom přístupné chirurgické preparaci, tak se označují jako takové ploténky. A existují celkem čtyři. Jedna, která je cystická ploténka, která je mezi žlučníkem a mezi tím lůžkem jater. To je místo, kde se potom provádí cholecystektomie v té takové subserózní fázi. Když se potom dokončuje a ten žlučník se takhle vybavuje lůžka jater. Že to je cystická ploténka. Potom tady v oblasti hilu jaterního, v oblasti porta hepatis takzvané, tak tady je hilová ploténka. Tady potom v oblasti, kde probíhala ta umbilikální žíla, tak je umbilikální ploténka. A tam, kde běžel ductus venosus a zůstává tam potom to ligamentum venosum arancii. No, aranciův ductus nebo aranciovo ligamentum se taky jmenuje eponymicky, tak tam je takzvaná aranciová ploténka. To jsou ta místa, kde jsou jasně patrné a dobře patrné takové mezivrstvy mezi tou glisonskou pochvou a mezi Lénekovým pouzdrem a kam se potom dá dobře proniknout při chirurgické preparaci. A dokonce ta místa a ta rozvětvení jsou natolik konstantní, že se označují jako takové porty, jako takové brány, vlastně gate, které se pak označují podle jednotlivými čísly. Takže tady jsou dobře známé třeba gate 2, gate 3,
A je to místo, kde vstupuje vlastně tenhle ten pedikl, který je určen pro ten druhý, třetí segment, tak tam vstupují do jater. A když se poté provádí segmentektomie, 2-3 bisegmentektomie, tak potom se dá velmi dobře v téhleté mezivrstvě vypreparovat celý tenhle ten pedikl a dá se potom podvázat nebo třeba přerušit staplerem. No, takže takovýhle smysl má ta nová definice toho Lénekova pouzdra a Glissonova pouzdra. Mimochodem René Lének nebo René Teofile Hyacinthe Lének, to byl francouzský lékař a zároveň nějaký muzikant, hudebník, který vynalezl stetoskop, jako tehdy ještě jako dřevěnou trubičku, která se přitom přikládala jako takovou nálevku, nebo trichtýř, který se takhle přikládal k tělu, povrchu těla, a ten lékař tam potom zesíleně poslouchal ty ozvy, ať už dýchací nebo srdeční, takže podle Reného Léneka se jmenuje tenhle to pouzdro, Lénekova kapsula. No a druhá věc, takže to je to větvení tady těch struktur, které vstupují do jater, to je portální triády, která je tedy obalena glisonským pouzdrem, a takhle je tam vchlípena proti ní ta Lénekova kapsula. A druhá věc je to, co dělají ty jaterní žíly, protože ty jaterní žíly, tak ty také probíhají z takových kanálů, které jsou také vystlány tím vchlípeným Lénekovým pouzdrem, a sami jsou potom obaleny takovým derivátem vazivovým, který na ně přechází z dolní duté žíly a který končí až někde v perikardu, to je tohleto oranžové, a který se označuje jako kardiální Lénekova kapsula, protože jde o toho srdce, o toho perikardu. Takže tady taky vzniká určitá mezivrstva mezi právě tady tohletou kardiální Lénekovou kapsulou a tím Lénekovým pouzdrem na povrchu, a dá se to také využít potom při preparaci a podvazování vyústění tady těch jaterních žil. Takže to je ta určitá koncepce. Když tady potom podíváme na to, jak to vypadá, když máme takhle in situ ty struktury, a když ta játra jsou ostré, tak tady jsou ty příslušné plotenky. Takže cystická plotenka je tadyhle mezi žlučníkem a játry. Hylová plotenka je v místě, kde je bifurkace všech těch struktur, kde je porta hepatis. Umbilikální plotenka, ta je potom tadyhle a pokračuje nahoru jako aranciová plotenka, ale ty nejsou až tak významné jako tyhle ty dvě další. Tady to je potom vidět při operaci, když se takhle natáhne, tak cystická plotenka je tady mezi tím žlučníkem játrem, hylová plotenka, ta bude potom tadyhle, umbilikální plotenka tady, takže tam se dá k ním dostat, když se natne to peritoneum takhle, tak se můžete dostat tady do té mezivrsty mezi tím Lénekovým pouzdrem a mezi tou glisonskou pochvou. No a takhle to potom vypadá, když máte vidět ty jednotlivé vstupy, ty gates, které tady potom jsou. No a podle toho, kam se potřebujete dostat a co provádíte za výkon, jestli provádíte třeba pravostrannou hemihepatektomii, nebo tady to 2-3 pilobektomii, no, nebo děláte celou levostrannou hemihepatektomii, tak potom si můžete tady v těchto prostorách, v těch portech, v těch vstupech, se můžete dostat právě tady do té umbilikální plotenky, nebo tady do té hylové plotenky, nebo tady ještě té cystické plotence, a obejít si tam ty struktury a potom je podvázat. Tak tady to máme třeba pro tu pravou hemihepatektomii, kdybyste to chtěli mít, takže tady se dostáváme k cystické plotence, tady je hylová plotenka, tady ta gate 4, gate 5, takže se takhle obejdeme za nimi, tady se zanoří pod to peritoneum, se stačí zanořit disektorem, tady potom vylezete v tom gate 5 a můžete podvázat ty struktury, nebo to přerušit třeba staplerem. Je to znázorněno tadyhle. No, tady se provedla cholecystektomie, nebo žlučník se takhle vyloupnul, je tady vidět to Lénekovo pouzdro, tady je cystická plotenka, a potom se to takhle obejde mezi tou gate 5, gate 4, naloží se tam stapler, nebo takhle se to nejdříve zavěsí, a pak se to přeruší a pokračuje se potom dál, a pak se může provést resekce jater. A tady to máme vlevo, máme tady vidět ještě tu aranciovou plotenku, umbilikální plotenku, kde si můžete dostat taky obdobně a zase dalšími těmi vstupy si to podvázat. No vlastně pro každý ten operační výkon je to něco podobného, jako když je chirurgie plic, tak je tam velmi složité rozvětvení těch tepen a žil plicních a bronchů.
které potom vstupují, ale jsou potom jasně definovány, jsou velmi přesně označeny číselně, jste se to učili v anatomii prvního ročníku v rámci toho segmentálního větvení, takže jsou tam segmentální, subsegmentální větve, které probíhají takhle konstantně a ten hrudní chirurg musí vědět, kam která ta větvička směřuje a ke který segment je čím zásobovaný, tak v té chirurgii a tedy je to něco podobného. Není to až tak složité, není tam toho tolik jako v těch plicích, kde navíc ještě máte jinou pravou plíci, jinou levou plíci, ale také je tady určité standardní větvení pro ty jednotlivé segmenty. Takže ten jaterní chirurg musí vědět, pokud chce dělat nějakou anatomickou resekci, ať už je to nějaká segmentektomie, lobektomie, jaterní, tak musí vědět, kam probíhá, která ta struktura a jak ji potom najít, identifikovat, aby ji podvázal nebo přerušil staplerem před tou jaterní resekcí. Tak no a když teda víme, co je to ta glisonská pochva, ta Léneková pochva, víme, že se mezi ně dá tedy dostat, tak existuje několik takových přístupů k té portální triádě, říká se tomu inflow control, v rámci té jaterní chirurgie, tady chceli provést resekci jater, tak bych měl předtím tedy odstranit část té jaterní tkáně, tak bych předtím si měl takhle zajistit, alespoň teda zavěsit nebo teda už potom rovnou přerušit po podvazu ty struktury, které tu příslušnou část té jaterní tkáně zásobují, takže je zapotřebí znát tu chirurgickou anatomii a vědět přesně, kam které ty cévy probíhají, pušty žlučovody. No a jsou takovéhle tři přístupy. Trošku je to terminologicky dost zmatečné, protože různé texty to zase různě označují, ale ta základní filozofie spočívá v tom, že buď to tedy jdete po staru, kdy nerespektujete tady tu glisonovou pochvu, kdy se otevře, tak jak je tady to Ačko, takže se otevře ligamentum hepatoduodenale a preparujete ty jednotlivé struktury, takže si najdete zvlášť, si najdete tu tepnu, jdete po jim větvení, najdete si tu žíru i ten žlučovod. Ono to vypadá sice hezky anatomicky, vy to máte přesně vypreparované a víte přesně, jaké struktury ošetřujete, ale zase na druhou stranu tam vlastně preparujete ve strukturách, které můžete velmi snadno poranit, dojde vám tam ke krvácení, tak je to složitě přehledné a není to až tak výhodné. Daleko výhodnější je uvědomit si právě, že existuje ta glisonská kapsula, že se tam dá krásně proniknout, aniž by se tedy to glisonské pouzdro otevíralo. Tomu se pak říká přístup extrafasciální, někdy se označuje jako glisonský přístup, anebo někdy dokonce i extraglisonský. To znamená, že tedy vůbec neotvíráme tady to peritoneum na povrchu a neotvíráme tu kapsulu, ale že tak, jak jsme o tom mluvili v oblasti tedy nějakých těch branek, o kterých je přesně vědět, kde která je. Takže si obejdeme celý ten pedikl, cévně biliární, a po vypreparování, aniž by se to otevíralo, je možné to tedy přerušit nejlépe staplerem. Takže to je ten extrafasciální přístup. A ten ještě můžete udělat tímhletím způsobem, jak je tady to Bčko, to znamená, že v oblasti toho jaterního hilu si to vypreparujete, ještě než to vstoupí do jater, anebo existuje ještě intrahepatální přístup, nebo taky transfisurální, a ten spočívá v tom, že si tyhle ty pedikly vypreparujete až poté, co incidujete játra. Takže nejdříve si v těch jednotlivých fisurách, jak jsme o nich mluvili, tak si tam rozříznete ten jaterní parenchym a hledáte tyhle ty struktury až tedy někde v loubce těch jater, což je takový asi nejméně výhodný, nebo dá se to eventuálně použít jenom v určitých situacích, v určitých anatomických lokalizacích. No, ale z logiky té věci, toho, co jsme si tady teďka říkali, je asi nejvýhodnější, to je ten extrahepatální, extrafasciální, neboli glisonský přístup, kde teda vůbec tu glisonskou pochvu neodvíráte a celý ten pedikl ošetřujete jako jeden celek. Tak nějak, jak je to tadyhle, že ligamentum hepatoduodenale zůstává uzavřený a třeba při rámci té pravostranné hepatektomie se to takhle zavěsí, tady jsou ještě potom pedikly přední a zadní, takže ještě záleží, jestli chcete dělat ty zadní segmenty, tak potom se ještě zavěsí tady tahle ta druhá strana. No a takhle potom zavěšený je možné to celý přerušit nějakým pořádným cévním staplerem. Buď to takhle napravo, anebo takhle nalevo. Podle toho, jestli děláte pravostranou nebo levostranou resekci jaterní. No a pokud je o jaterní žíly, takže to, co jsme si teďka říkali, ten intra-extrafasciální přístup, tak ten se týkal ošetření té portální triády, tedy toho těch cév, které jdou do jater, to znamená větvení arteria hepatica, vena portae a těch probíhajících žlučovodů.
A pokud je o ten výstup z jater, to znamená té krve, která je drénována do dolní do té žíly, to jsou ty tři jaterní žíly, tak tady také existují tři přístupy, které jsou zase dány tím, že tady máme jednak na povrchu jater to lénekovo pouzdro, které se takhle zanořuje do hloubky, a na povrchu těch žil a dolní do té žíly máme takzvané kardiální lénekovo pouzdro. A tady se je zase několik možností, že buď to jdete takto mezi, v té mezivrstvě, mezi oběma těmi pouzdry, nebudete úplně navnitř, až od toho kardiálního lénekova pouzdra, no a nebo můžete otevřít tu lénekovou kapsulu a preparovat takhle v játrech, no, nebo těsně na povrchu jater. Takže tam je otázka, co z toho je potom lepší a záleží, samozřejmě tady to bylo asi nejbezpečnější, co se týče nějakého poranění těch cév. Tady to je takové celkem logické, snadno proveditelné. No, tady zase jdete příliš blízko cév, který můžete poranit. A nás spíš bude zajímat onkochirurgické hledisko a proto je důležité, aby byla zase nějaká vrstva, která zůstane neporušená. A pokud máme tady nějaký takhle tumor, který je blízko jaternímu povrchu, tak zase tady ta lénekovou pouzdra tady tvoří jakousi přirozenou bariéru proti šíření toho tumoru a tak nějaké ty extra fasciální nebo extra lénekovské přístupy jsou asi nejlepší. No, vzhledem k tomu, aby tam ten tumor neprůstal, abychom teda se nedostali do něho. Je to vždycky vedený snahou té maximální radikality a zachování určitého nějakého ohraničeného kompartmentu s tím tumorem, tak jak jsme na to narazili už v rámci třeba té totální mezorektální excize nebo kompletní mezokolické excize, tak tady máte něco dosti podobného a vyplatí se respektovat to tedy i tady v rámci té jaterní chirurgie. Takže to je ten takzvaný interlénekův přístup mezi tím hepatickým a kardiálním lénekovým pouzdrem. Tak to byla tady ta teorie k tomu, jakým způsobem je možné postupovat, jaké vrstva se pohybovat. A teďka se dostáváme už těm vlastním resekcím, tedy k rozsahu té resekci, a to znamená ty lobektomie, segmentoktomie a podobně. My můžeme provádět resekce buď to anatomické, tady máme nějakou jasně definovanou a nějaký jasně definovaný anatomický rozsah té resekce, tedy že chceme odstranit nějaký jaterní lalok nebo segment nebo více segmentů. No a nebo typ toho ložiska, jeho lokalizace, velikost nám neumožňuje postupovat takhle anatomicky, tak pak se potom provádí resekce neanatomické, což jsou to různé klínovité resekce nebo excize, metastazektomie v rámci tedy chirurgie nějakých tumorů. Pokud je o ty lemy, bezpečnostní lemy, tak ty se ještě zmíníme. Ono se udává takový široký rozpětí, často 10 mm, někdy 1 mm. Ještě si to povíme, jak to má být. Dobře. Důležité tady je hlavně funkční stav těch jater, protože pacienta, který ho operujete, děláte resekci jater, tak velmi málo těch lidí má ta játra zdravá. Často ty tumory vznikají na podkladě právě nějaké jaterní cirhózy nebo nějaké jiné jaterní léze, kde je tady ta funkce narušená. Platí, že ta játra mají teda dobrou regenerační schopnost, ale musí být funkční. Takže nezáleží ani tak tolik na tom, kolik toho parenchymu se ponechá, jako spíš jak ten parenchym je zkrátka funkčně zdatný. A uvádí se, že ten člověk má játra naprosto zdravá, má normální jaterní funkce, tak přežije resekci až 70%, a teda těch zbývajících 30%, který potom hypertrofují ještě, tak jsou schopni tu funkci ustát. Naopak, pokud máte pacienta s nějakou těžkou jaterní cirhózou, kde teda ta játra nefungují moc dobře, tak by se mělo ponechat aspoň těch 70% teda tohohle cirotického parenchymu. A dokonce je možný vlastně tu funkční znatost jater, ta se stanovuje prostřednictvím určitých parametrů, různé syntetické funkce jater, třeba albumínu, koagulačních parametrů a podobně, tomu se říká Childova kritéria, existují takové tři stupně, Child A, B, C, kde Ačko jsou dobře funkční játra, Cčko jsou velmi špatně funkční játra, takže když má někdo tu cirhózu už stádia C, tak opravdu se musí dávat pozor a musí tam zůstat těch játr co nejvíce. No je možné to potom exaktně měřit, takovouto CT metodou s trojrozměrnou rekonstrukcí, říká se tomu CT volumometrie. No a znamená to, že je možné
změřit si jasně, kolik, jaký je objem, tadyhle totální objem jater, co z toho připadá na ten pravý lalok, levý lalok, a potom posoudit, kolik procent toho parenchymu tomu pacientu se vlastně ponechává, a je možné nějaké předoperačně plánovat, a existují ještě určité postupy, jak třeba některý ten jaterní lalok, ten jeho objem zvětšit. Ještě si o tom povíme. No a tady jsou potom zase rozsahy těch jednotlivých výkonů. Zase ty názvy jsou zase takové terminologicky dost matoucí, a zase používají se různé typy, jako například pravostranná hepatektomie nebo hemihepatektomie nebo pravostranná lobektomie a podobně. Základ je ten, že tady tedy platí to chirurgické rozdělení na ten pravý a levý lalok, to znamená ten pravý lalok chirurgický máme segmenty 5 až 8, a tedy odstranění těchto segmentů se označuje jako pravostranná hepatektomie nebo hemihepatektomie. Pokud je o ten levý lalok, tak to jsou ty segmenty 2, 3, 4. Ta jednička se tam až tak příliš nepočítá, nebo není součástí těch standardních resekcí. A jejich odstranění se označuje jako levostranná hepatektomie nebo hemihepatektomie nebo lobektomie jaterní. No a kdybychom pak mluvili o rozšířené pravostranné nebo levostranné hepatektomii, tak tím máme na mysli to, že k těmhletěm segmentům 5 až 8 vezmeme ještě ten segment 4. Takže to je rozšířená pravostranná. No a rozšířená levostranná je levý lalok plus 5 a 8. Takže něco podobné, jako byla hemikolektomie, pravostranná, levostranná, rozšířená, tak máme i v rámci resekce těch jater. No a další potom třeba bisegmentomie 2, 3, potom je takto. Centrální resekce je 4, 5, 8 a tak dále. Jo, takže jsou to různé resekce. Říká se teda segmentektomie nebo sekcionektomie. A podobně. No, takže jsou to takhle různě označováno v té tedy hepatochirurgické literatuře. No a tady máme příklad té neanatomické resekce, to je takzvaná klínovitá resekce, neboli wedge resection, kdy pokud se je nejvýhodnější, pokud ten tumor je lokalizován, nebo ta léze je lokalizována takhle periferně při okraji jater, kde potom je možné skutečně takhle klínovitě excidovat, nebo když je tady tak udělat takovýhle klín, podobně jako když se dělají klínovité resekce na plicích. Problém je, když potom ten tumor někde tady na té konvexitě nebo až takhle vzadu za játry, tak potom je zapotřebí to opravdu vyřezávat takhle předně, vznikají tam takové defekty, které potom krvácejí, musí se to zastavovat, takže to je ale taky neanatomická resekce, která teda nerespektuje tady to segmentální uspořádání. No a při jakékoliv operaci na játrech, ať už se jedná o nějaký trauma zástavu krvácení, nebo ať se jedná tedy o ty anatomické či neanatomické resekce nějaké rozsáhlejší, tak je zapotřebí ta játra mobilizovat takzvaně, protože játra jsou zanuřena v té pravé brániční klenbě, částečně i v té levé, jsou fixovány těmi svými závěsnými vazy. A je tedy zapotřebí ta játra uvolnit, tak aby bylo možno s nima nějakým způsobem manipulovat a tahat je pokud možno co nejvíce do rány a dostat se až k těm dorzálním oblastem jater. Takže základní mobilizační manévry jsou takové, že se tedy přeruší podvážista ligamentum tenens hepatis, pak se protne ligamentum falciforme hepatis a potom podle toho, jestli děláte tedy operace na pravé nebo levé části jater, tak se takhle přeruší to ligamentum coronarium, dextrum či sinistrum, jeho přední list a zadní list. No a ta játra potom jsou mobilnější a dá se s nima různě manipulovat a dá se dostat až za ty játra. No a potom, když už máte nějaký ten, pokud provádíte anatomickou resekci, když je to neanatomická nějaká resekce klínovitá, tak tam není zapotřebí prakticky nic moc dělat a podvazovat nějaké struktury, to je tam prostě podle té, jak potřebujete, tak takhle natnete. S tím, že eventuálně se ještě naloží turniket na ligamentum hepatoduodenále, aby to nekrvácelo, tomu se říká Pringleho manévr. Ještě si o něm povíme za chvíli. Ale pokud děláte tedy resekce anatomické, tak je zapotřebí tedy získat nejprve tu inflow control, takzvanou, to znamená podvázat ty struktury nebo ty cévy, které jdou do jater, takže to větvení vena porte a arteria hepatica propria plus žlučovody příslušné, kde tady máme nějaké ty Lénekovy přístupy, nejlépe tedy je to ty glisonské přístupy, nejlépe pokud je to ten extraglisonský přístup. No a následuje potom ještě po dva z těch přítoků vena cava inferior, zase dle rozsahu resekce, takže zase buď to tu střední levou nebo pravou jaterní žílu. S tím, že pokud se provádí taková resekce, kde ta resekční linie
je někde v té fisuře, kde by se třeba dělala takhle pravostranná hemipatektomie, tak víte, že tady v oblasti té rexkantliho linie, takže tam probíhá ta pravá jaterní žíla, tak ta se vypreparuje, podváří se tam ty přítoky, ale ta vlastní jaterní žíla, protože ona vám bere krev z toho čtvrtého segmentu, tak ta se tam nechává být takhle na povrchu, no, aby tam probíhala. A to jsou potom ty přístupy, jak jsme mluvili, ten interline jako přístup. No, takže tohle je mobilizace jater a ošetření teda jak těch tepen, portálních větví, tak těch jaterních žil, které se potom vlévají do dolní do té žíly. No a když potom ta játra se tedy takto rozrušují, tak je tam otázka, jak ošetřit tu vlastní resekční plochu jater. To je tam zapotřebí zastavit nejenom to krvácení, ale i tu žlučovou sekreci, aby tam tady nezůstal otevřen nějaký žlučový vývod, který by potom secernoval žluč a který by potom vytvářel nějaký bylom. No je otázka teda jednak té techniky resekce a jednak potom, když už teda máme ta játra takhle přerušená, máme tam tu resekční plochu, ze které to stále nějak krvácí, tak co se potom provádí. A existují na to různé přístupy a různé tedy koagulační nástroje, které tady máte vypsány, jestli na konci ještě bude prostor, tak bychom si ještě řekli, jak konkrétně potom vypadají, že používají se různé koagulace, elektrická energie, případně ultrazvuk, nebo ještě některé další techniky, nebo třeba argon plazma koagulace, tak aby se zastavilo to krvácení. A pokud tam je vidět nějaké lumen krvácející cévy, ať už je to tepínka, žilka, nebo ten otevřený žlučovod, tak je zapotřebí ho zkrátka najít a podvázat. Tak otázka onkochirurgie. Když se tedy operují játra plánovaně, tak je to většinou z důvodu nějakého nádoru jater. A ty nádory jater my si teda rozdělujeme na nádory primární a nádory sekundární. S tím, že primárními nádory máme tady na mysli nádory, které vznikají buď to z hepatocytů nebo z cholangiocytů, tedy je to hepatocelulární či cholangiocelulární karcinom. Většinou vznikají, aspoň ten hepatocelulární, na podkladě jaterní cirhózy. No ale úplně nejčastější nádory jater jsou nádory sekundární, to znamená metastázy nádorů jiných orgánů do jater. A ty jsme zvyklí si rozdělovat té jaterní chirurgie na metastázy kolorektálního karcinomu a pak na ten zbytek, to jsou ty karcinomy takzvané nekolorektální a rozdíl je tam u nich určité v té prognóze, protože pokud je o metastázy kolorektálního karcinomu, tak pokud ošetříte primární nádor, tak ta prognóza, pokud ten pacient má potom metastázy, které jsou resekabilní, je celkem dobrá. A vyplatí se třeba i opakovaně provádět resekce a ty metastázy odstraňovat. Ta prognóza toho pacienta, tedy to celkové přežívání, se zvyšuje. Stejně tak celkem dobrou prognózu mají eventuálně karcinoidy, nebo ty neuroendokrinní tumory, případně některé sarkomy, takže ty se dávají do téhleté skupiny s tím kolorektálním karcinomem. Zatímco ty ostatní karcinomy, takzvané nekolorektální, u nich ta prognóza už horší, ale i tam se potom rozdělují na další dvě skupiny, kde zase ta prognóza je jakž takž dobrá, dají se celkem ty metastázy k tomu provádět, tam mají smysl, ale pak je to tady tahleta skupina těch tří zabijáků, což jsou prognosticky nejhorší karcinomy zažívacího traktu, především tedy ten pankreas, ale taky jícen a žaludek, u kterých, pokud se teda nějaké četnější metastatické postižení jater, tak u nich to nezvyšuje nějak dlouhodobé přežívání, respektive ty resekce metastazektomie nejsou příliš doporučovány. No, i když ta současná chirurgie je taková, že se stává pořád víc a více extenzivní, protože za sebou má taky možnosti některých těch lepších onkologických prostředků, jako jsou některé chemoterapeutika nebo i biologická léčba. Takže postupně se ta medicína vyvíjí směrem k větší radikalitě a ke snaze odstraňování co nejvíce těch metastáz, protože pokud odstraníte primární tumor a odstraníte metastázu, tak vlastně máte hotovou R0 resekci.
No, před nějakými třeba 30 lety, pokud pacient měl kolorektální karcinom, zjistilo se, že má metastázu v játrech nebo metastázy, tak se to považovalo za beznadějný případ a nebyl indikovaný k resekci. No, v současnosti ani výskyt mnohočetných resekcí, a zase v těch doporučeních se to měnilo, platilo, že třeba musely být maximálně 3 metastázy, maximálně 5 cm veliký, ale postupně to narůstalo, to číslo těch metastáz, až teďka prakticky asi neexistuje. Neexistuje nějaký horní limit, samozřejmě pokud na té adrese podíváte, je tam prostě množství ložisek, tak je to generalizace, nemá to smysl, dá se onkologická léčba, ale pořád ta medicína současně se snaží více a více operovat, takže když si dneska říkáme, že, nebo ani už dneska to neplatí až tak absolutně, před pár lety to tak bylo, že pokud pacient třeba s karcinomem jícnu nebo žaludku měl jednu metastázu v játrech, tak nemělo smysl vůbec ji operovat. Dneska asi u nějaké dobře uložené solitární metastázy, tak je možný ji odstranit taky, pokud je operabilní primární tumor. No, takže S postupem té medicíny chirurgie se asi dočkáme toho, že moc nebudeme mluvit o těch limitech těch metastazektomií, ale i tak platí, že stále ještě dneska je ta prognóza prostě špatná, pokud je metastazující karcinom pankreatu. A nemá smysl, je to spíš vzhledem k tomu, že pokud máme metastázy, třeba u karcinomu jícnu, a provádíme operaci, tak pokud bychom odstranili ten primární karcinom, a odstranili tu metastázu, tak ta prognóza toho pacienta není natolik dobrá, aby nám tu stálo za to riziko různých pooperačních komplikací, když třeba rozpadne ta spojka na jícnu. No, takže z tohoto těch důvodů spíš se provádí to, že pokud je zjištěný metastatický postižení, ať už jater nebo omen toho karcinomu jícnu, tak se neprovádí resekce, ale zavede se jenom jícnový stent jako paliativní řešení, protože víme, že i kdybychom udělali tu resekci, tak zkrátka ta prognóza pacienta nebude natolik prodloužená, jako kdyby se udělala R0 resekce bez té metastazektomie. No a tadyhle je to potom shrnuto, z jedné přednášky jsem si tady vypůjčil tenhle ten slide, kde je zase vidět, kde prostě záleží na tom, jak je to pětiletý přežívání, to znamená, jaká je zhruba prognóza u těch jednotlivých tumorů, takže u těch metastáz je velice důležitý, teda nejenom jak ta metastáza je velká, kolik těch metastáz je, ale taky hlavně ten její primární původ, zkrátka jaký karcinom do těch jater metastázoval. Takže opravdu vidíte, že pořád ten pankreas, jícen, žaludek nebo kardie, tak je to pětiletý přežívání velmi, velmi malý. I když se teda se podívají, když se teda provede nějaká jakoby radikální resekce. A počet metastáz, velikost metastáz, tak to všechno se mění téměř každý rok při těch různých doporučeních, takže to nemá smysl ani příliš řešit. No a tady potom máme ty operační výkony v játrech a tady jsou potom ty resekční okraje potom shrnuté. No takže platí, že pokud operujeme játra pro primární hepatocelulární karcinom, tak by ten resekční okraj měl být alespoň 1 cm. Pokud je to cholangiocelulární karcinom, tak 2 cm, ten má ten nějaký prognosticky horší. No a pokud se operuje u metastázy karcinomu, tak by ten resekční okraj měl být aspoň 1 mm. No, takže není zapotřebu těch metastáz opravdu dělat nějaký obrovský resekce a dbát na to, abyste měli centimetr kolem zdraví tkání, ale u těch metastáz opravdu stačí ten 1 mm v okolí. Tak pro karcinomy jater teda se dá operovat, provádět ty anatomické a neanatomické resekce, eventuálně v některých indikovaných případech při tom mnohočetném postižení je možné provádět i transplantace jaterní a radiofrekvenční ablace, to je potom jedna z metod, kdy ta radiofrekvence ta využívá tepelného účinku zavedené sondy do těch jater a dají se tak provádět a likvidovat vlastně i jaterní ložiska a metastázy. A ta radiofrekvenční ablace spočívá v tom, že do jater se aplikuje, že tam někde na to mám obrázek, ale aplikuje se tam elektrický proud takovou jehlou, ze které se vysunou elektrody a dají se tím tedy likvidovat ta ložiska jaterní, ať už primární nebo sekundární a dá se to provádět při operaci nebo se to dá provádět i pod CT kontrolou, takže to dělají nejenom chirurgové, ale dá se to provádět i na radiointervenčních zařízeních. No a pak máme ještě další dvě možnosti, které ale slouží jenom jako paliativní výkony, nikoli radikální výkony, kurativní, a to je chemoembolizace nebo radioembolizace arteria hepatica, případně embolizace vena porté. Takže jsou to výkony, které se všechny dají kombinovat, ale otázkou je, jestli teda se chystáme provést výkon radikální, tedy R0 resekce, nebo na druhou stranu výkon pouze paliativní.
který se pak ještě kombinuje s tou onkologickou léčbou. Tak, tady máme vidět tu chemoembolizaci transarteriální anebo radioembolizaci. Takže tady se sluší říct, že teda se jedná o paliativní terapii v případě nějakého inoperabilního postižení jater nebo nějaké generalizace. A je to rezervováno v případě, že máme teda postižený pravý nebo levý lalok. A jde tam o to, že intervenčně, radiointervenčně, to znamená punkcí z femorální tepny, se dá dostat takhle do arteria hepatica communis propria až tedy do té pravé nebo levé větve arteria hepatica. Provádí se chemoembolizace nebo radioembolizace a spočívá to v tom, že tam jsou takové drobné kuličky, na kterých je buď to navázáno nějaké chemoterapeutikum, anebo dokonce je tam nějaký radionuklid, který se takhle dostane do toho cévního řečiště, až vlastně do toho kapilárního řečiště v játrech, v tom příslušném tumoru. A tím se je to vlastně taková jednak lokální chemoterapie, takže se tím dosáhne daleko účinnějších koncentrací toho chemoterapeutika, než kdyby se to podávalo systémově, ta chemoterapie, protože tam nemůžete použít tak vysoké dávky vzhledem k nějakým celkovým toxickým účinkům. A nebo druhou možností je ta radioembolizace, kde je tedy na nich zachycen nějaký radionuklid, je to yttrium 90, myslím, který zase vám umožňuje ozáření přímo v tom nádoru, takže je to taková metoda takzvané brachyterapie, brachyrodioterapie, takže ozáření přímo v tom ložisku nádoru a zase umožňuje podání až dvojnásobné dávky záření, než kdyby se to ozářilo zevně. Jo, a ještě součástí toho, a jsou to vlastně takové kuličky, které se tam zachytí v tom kapilárním řečišti a nedostanou se tedy dál, nedostanou se potom do té systémové cirkulace. A ještě je to potom provázeno tím, že se tam potom ke konci toho výkonu do těch cév stříkne nějaká embolizační pěna, která ten nádor ischemizuje, zbaví ho výživy. No, takže takhle se to provádí. Zavedení těch, tady ty mikrosféry se tomu taky říká, těch kuliček s tím radionuklidem anebo s tím chemoterapeutikem. A je to tedy paliativní metoda, která může tedy zpomalit růst toho nádoru. Úplně ho nezlikviduje, nevyléčí, ale je to zkrátka jedna z možností, kterou je možno provést v případě inoperabilního jaterního karcinomu. No a druhou takovou podobnou možností je embolizace vena porté, ale ta se dělá z trošku jiných důvodů než ta chemoembolizace tepen. Jo, takže ta chemoembolizace nebo radioembolizace tepen sloužila k tomu, aby ten nádor jednak byl tedy zbavený výživy a jednak aby tedy byl ischemický a jednak aby se tam donešlo to chemoterapeutikum nebo ten radionuklid a aby to probíhalo v trošku vyšších terapeutických dávkách. A ta embolizace vena porté se dělá z trošku jiného důvodu. A spočívá to v tom, že když zamezíte přítoku téhleté krve do jater, to vlastně ten nutritivní oběh, takže ta tam nese ty živiny, tak v případě té embolizace vene porté, tak tam už se nedává žádný chemoterapeutikum, ani radionukly, to je čistě jenom ucpání těch přívodných cév, který teda vede k tomu, že ta část jater atrofuje a protože ten zbytek, ty živiny z větší části se potom dostaví do toho zdravého laloku, tak ten lalok se zvětšuje. Jo, takže tenhle ten lalok, který třeba tadyhle postižený pravý lalok, dá se to dělat tady nejenom radiointervenčně, dá se to dělat takhle punčně přes játra, takže pod celé té kontrolou. No a jestliže je postižený ten pravý lalok, tak ten pravý lalok tím začne atrofovat a ten levý lalok začne růst a zvětšuje se. Jo, a to je taková metoda, která se používá právě tehdy, pokud při té volumometrii je zjištěno, že pokud byste odstranili ten postižený třeba pravý lalok, tak ten levý lalok by neměl dostatečný objev a neměl by dostatečnou funkci. Takže tohle to se provádí předtím, než je ten pacient indikován třeba k resekci toho pravého laloku, tak tímhle dosáhnete té hypertrofie a zvětšení laloku levého a až tedy s určitým odstupem několika týdnů potom, když ten levý lalok naroste, tak uděláte resekci toho pravého laloku. No a tím se dosáhne resekability nebo operability u některých pacientů, kteří třeba nemají ten parenchym natolik funkční, aby třeba přežili nebo snesli třeba ten výkon pravostranné hepatektomie. No, takže k tomuhle je ta embolizace vena porté, takhle to vypadá, když se provede embolizace, jak tady je jasně vidět.
je to krásně vidět tadyhle na té hranici, že opravdu přesně ta rexkantliho linie, tady rozdíl mezi tím pravým lalokem a levým lalokem, tady je od středu fundu žlučníku k levému okraji dolní do té žíly. Takže takhle to vypadá, pokud se provede embolizace, kdy vlastně tenhle ten lalok se potom takhle sfialový, tenhle ten naopak zbledne a ohraničí se vám to a je možný, a vlastně vám to vytváří i tu resekční linii, kde je potom možný ta játra takhle zresekovat. Tak, to byla onkochirurgie a ještě je tady otázka traumatologie jater a to je to poranění jater, protože játra skutečně s tou slezinou jsou orgánem, který je velice křehký a velmi snadno tam dojde tady k tomu poranění v rámci nejrůznějších traumat. Kdyby ta játra vypadala takhle zase, jak ta fantazie kreslíře špatně nakreslila, tak by to bylo skvělý, protože tady je nakreslená jedna jaterní žíla, která tadyhle krásně jde dolní do té žíly a takhle to bohužel není. Protože ty žíly tam jsou tři a zanořují se tam přímo do dolní duté žíly a není možné se tady vlastně mezi ty játra a bránice ani dostat, tak to nějak ošetřit. Na druhou stranu to, co je výhodné, je tohleto, to znamená to ligamentum hepatoduodenale a vůbec tedy tohleto hilum jater, jakési, kde probíhají tyhle ty cévy, které je možno aspoň nějak třeba zasvorkovat nebo krátkodobě tam naložit turniket a zaškrtit to, když je nějaké krvácení. No a tomuhle manévru známému v té jaterní chirurgii se říká Pringleho manévr a spočívá v tom, že tedy je takhle obejito hepatoduodenální ligamentum a je na něj naložena buď to cévní svorka a nebo tedy takhle dotažený turniket a ten slouží k dočasnému zaškrcení právě toho přítoku krve do jater, pokud je nějaké trauma a krvácení z jater. Provádí se to i v rámci té elektivní chirurgie, když vždycky se tam ten turniket naložíte, když se chystáte provést nějakou resekci jaterní, a kdyby to pak začalo moc krvácet, to bylo to špatně ošetřitelné, tak to zkrátka na nějakou dobu takhle zatáhnete. Uvádí se, že byste to mělo po 20 minutách povolovat, případně, že pokud jsou ta játra zdravá, nejsou cirhotická, tu ischemie snesou až 60 minut zhruba. Na tomhle Pringleho manévru je zajímavé to, že když to pan doktor Pringle někdy kolem roku 1900 publikoval, tak publikoval několik pacientů, byla to taková sestava 8 pacientů, které tedy takto ošetřil při traumatu jater. A zajímavé na té studii bylo, nebo na tomhletom článku bylo, tomhletom souboru kazuistik bylo, že všech těch 8 pacientů mu umřelo. Takže on publikoval postup, nový léčebný postup, jehož výsledkem byla vlastně 100% letalita. Ale přesto se ukázalo, že tenhle manévr je jaký logický, má smysl a začal se tedy provádět, potom v praxi byl přenesen s mnohem teda už lepšími výsledky, ale kdybyste si představili, že dneska publikujete postup, který má 100% letalitu, tak by vám to jistě nikdo ani nevotisknul. Ale Pringleho manévr do dneška platí. No a když se stane to, že použijete ten Pringleho manévr, ale pořád ta játra krvácejí, takže byla poraněna o něco hůře a je tam krvácení i z těch jaterních žil, které se dají do dolní té žíly, tak jedinou možností, jak to provést, je tahle takzvané totální vaskulární exkluze. To znamená, že teda se naloží svorky nejenom tady na hepatoduodenální ligamentum, ale i na dolní dutou žílu nad játra a pod játra. Jo, potíž s tím je, že tenhle manévr je téměř neproveditelný, protože tahle ta žíla jde rovnou, ta se zanořuje rovnou do bránice a ten prostor tady pro tu manipulaci, pro to naložení svorky prakticky není. A že takový nejhorší trauma těch jater, jak jsme si říkali, je ta ruptura té retrahepatické části dolní duté žíly, což je trauma, který skutečně je téměř neošetřitelné a tam máte hematom, který se šíří v té area nuda. Když to zůstane omezený, takže tady ty závěsné ligamenta to ohraničují, tak je to jediná možnost, která toho pacienta udrží naživu. No, tam se nesmí otevřít to ligamentum coronarium, protože tím se to dekomprimuje, už to krvácí nikdy neušetříte. Určitou možností tam je provést to, že tahle ta svorka se naloží na dolní dutou žílu, ale nad bránici. To znamená, musí se provést sternotomie, otevřít perikard a dát tam tu svorku a potom ještě zavíst tam jakýsi improvizovaný stent takhle z pravý síně, takhle do té dolní duté žíly, aby se tím překlenula ta trhlina, která tady v té retrohepatické dolní duté žíle může být. O tom si budeme povídat v rámci traumatologie. No ale tohle je teda takový manévr, aspoň teoretické, je to totální vaskulární exkluze. Takhle vypadá celkem logicky, jednoduše, ale prakticky na tom operačním sále, zvlášť při nějakým těžkým traumatu krvácení, neproveditelný.
No a to, co se provádí, je to taková dočasná zastava toho krvácení, protože v rámci toho traumatu vaše první starost je nějak dočasně zastavit to krvácení, dřív než ten pacient tady vykrvácí, až potom provést definitivně nějaké ošetření, jak budete mít více času, tak to je tenhle ten packing, neboli tamponáda jater, kdy se ta játra obloží rouškami. Není to tak, že by, když máte trhlinu v játrech, takže byste cpali ty roušky dovnitř na způsob Mikuličovy tamponády. To tady moc možné není, protože tím ta játra se ještě víc potrhají, budou ještě víc krvácet, takže tady naopak se to dělá tak, že ty roušky se dají nad apot a vznikne z toho takový sendvič a tím se utlačí, stlačí se tam ta trhlina v tom parenchymu. No, takže to je packing, nebude tamponáda. Případně se dá použít takovýhle vycpávka z omenta, kterou tam dáte, šilkle přichytíte potom stehy. No a tady to je zase spíš taková teoretická možnost, když je třeba nějaký průstřel by byl takhle těch jater, tak tam takhle nacpat nějaký balónkový katéter, nebo něco, co se tam nafoukne, takový ty sondy, co se použije ke krvácení z výsnových varixů do žaludku, tak eventuálně se dají v tomhletom případě aplikovat. No, ale moc asi použitému prakticky představitelné, reálně představitelné, tohle to není. Tak, to byla tady anatomie jater a operace jater a zbývá nám tady ještě slezina. Jsou nějaké dotazy k těm játrům? Tak pokud ne, tak přistoupíme k té slezině. Tady tenhle ten obrázek ten vždycky dávám studentům prvního ročníku a ptám se jich, který z těchto pojmů je tam napsaný špatně. Máte tady pár názvů, jeden z nich nesedí. A už byste měli poznat který. Měl by někdo nápad, co tam je špatně v téhle anatomii nebo chirurgické anatomii? Mezokolon. Aha, a co by tam mělo být? Mělo být asi peritoneum, ne ještě? No, peritoneum to jako je, to je tam úplně všechno. No, ale mezokolon... Je to omentum? No, přesně tak, to je vlastně část omentum majus tohleto. A to mezokolon transverzum to máte až pod tím. Takže jak jsme si říkali, tam jsou ty embryonální srůsty a tohle to je vlastně vývojově to dorzální mezogastrium, ve kterém se vyvíjí pankreas. Takže tahle ta část, která běží z toho pankreatu na kolon transverzum, tak to je část ještě dorzálního mezogastriu, respektive omentum majus. No, klinicky se tomu taky dá říct ligamentum pankreatocolicum. No, s tím, že teprve to, kdybyste otevřeli, tak byste se dostali k tomu opravdovému mezokolon transverzum, ve kterém se bude větvit arteria colica media. Takhle to jenom tak na okraj. Takže slezina, jak vidíte, tak slezina je tedy, bývá dost hluboko, je tedy fixována v té levé brániční klenbě, je tam hluboko za žaludkem, je tedy chráněna žebry, což ji ale činí paradoxně zranitelnou v tom smyslu, že pokud je zlomenina některého z těch dolních žeber, těch takzvaných slezených žeber, to je těch dolních tří, tak může dojít k poranění sleziny právě úlomkem toho žebra. No ale není ta slezina dost dobře chirurgicky přístupná, když tam takhle hluboce zapadla. Jo, výhoda sleziny je, že má tady jasně definovatelné hilum, kde vedle sebe běží tepna a žíla, takže když se na to dostanete, tak potom celkem snadno tam naložíte dočasně nějakou svorku a pak teprve si tu slezinu uvolníte. Když samozřejmě chirurgici čistší, by bylo nejprve si ji uvolnit takhle, potom si ji přesunout mediálním směrem, vypreparovat si ty cévy a pak tam naložit svorku. A zrovna v situaci, kdy tam je těžký krvácení z roztrhané sleziny, tak to není až tak moc dobře proveditelné. Tak tady máme slezinu a její fixaci na těch závěsech, které jsou derivátem toho dorzálního mezogastria. Vyplývá to z té embryologie. Tak když si takhle připomenete to dorzální mezogastrium, které takhle běží od velké kurvatury až na zadní břišní stěnu, kde zrovna už je retroperitoneum, kde je ledvina. Takže tahle ta část jde od ledviny směrem ke slezině, říká se tomu splenorenální ligamentum, kde v jeho řase, která potom jde od pankreatu, takže se tomu taky může pak říct ještě pankreato splenické ligamentum, nebo splenopankreatické ligamentum, tak tam potom běží arteria splenica. No a druhá část, tady ta přední, která jde od velké kurvatury k hilu sleziny, tak to je ligamentum gastrosplenicum.
A v něm běží potom arterie gastrice brévis, což jsou větvičky z arteria splenica, který zásobují fundus žaludku. To jinak ta slezina s těmi závěsy tvoří tady ten levostranný levý recesus momentální burzy. Tak to, takhle máme tady ten vývoj a tady máme vidět tady ten tzv. Splenický pedikl a ty dvě hlavní ligamenta, takže ligamentum gastrosplenicum a ligamentum splenorenale a cévy, které v nich probíhají, to znamená tadyhle splenické cévy a tadyhle arterie gastrice brevis. Tady teoreticky je vidět, že je možný tohleto ligamentum, když to takhle otevřete zepředu, taky ze zádu se to potom obemknout a naložit si tam teda nějaký ten pán, třeba když je krvácení. Tak tohle je cévní zásobení, arteria splenica, arteria gastrice brevis, tady potom arteria gastroomentalis, dříve gastroepiploika sinistra, při velké kurvatuře žaludku. No a tady je průběh těch cév, tedy tepnata běží při horní hraně pankreatu a takhle se typicky zatáčí, zatímco žílata běží za zadním okrajem pankreatu. Obě se potom větví na ty jednotlivé segmentální větvičky, které potom zásobují slezinu. No a tohle jsou ta závěsná ligamenta, takže o těch hlavních ligamentech, gastrosplenicum by mělo teda být, ta splenorenale jsme mluvili, to je ten takzvaný splenic pedicle, kde probíhají ty cévy, které se pak musí ošetřit, ale pak je ještě celá řada dalších ligament, které jdou ke slezině anebo kolem sleziny z ostatních struktur, z ostatních orgánů, a kterým je nutný eventuálně počítat a být si jich vědom, když ta ligamenta třeba nějak taháte nebo za ty orgány taháte, tak aby se nevytrhly ze sleziny. Takže jsou to tyhle ty například tadyhle splenoomentální nebo splenokolické ligamentum, často se říká, že je teda ligamentum frenokolikum, který je takhle pod slezinou a který jakoby fixuje ten její dolní okraj nebo dolní pol sleziny, na kterém ta slezina sedí. Pak, že je splenokolické ligamentum mezi slezinou a kolon, splenickou flexurou, ale ještě důležitější je tadyhle ta ligamentum, tady ta splenoomentální nebo criminal fold, nebo killers ligament se tomu říká, nebo splenomentální ústě řasa Morgensternova. A to je peritonální řasa, která jde od dolního okraje sleziny k omentu. No a když se zatáhne na to omentum neopatrně, tak může dojít takovémuhle vytržení toho ligamenta z pouzdra sleziny a ta slezina pak začne krvácet. No a bývá to potom někdy příčinou těch nechtěných nebo vynucených, se říká splenektomii, když operujete něco úplně jiného. No třeba při středních resekcích, při resekcích žaludku, resekcích pankreatu, tak ta splenektomie je většinou jako dána jako standardní výkon, protože je tam stejně porušíte to i cévní zásobení, ale pokud je dělána střevní resekce, tak tam ty splenektomie ty bývají většinou nežádoucí a je to dáno právě tahem, nešetrným vztahem, tahem za to střevo a právě vytrhnutím buď tady toho teda splenoomentálního nebo toho splenokolického ligamenta. Takže na to je zapotřebí se dát pozor při jakékoliv jiné chirurgii, že tady pořád máte tu slezinu a případně ty řasy, že být na to opatrný. No a tady pak máte vidět ještě to, jak původně bylo takhle to dorzální mezogastrium, tak to se z něho vlastně stalo, tím, že se tam začala vyvíjet ta slezina, začalo se ho tam vytahovat, tak se nám to rozdvojilo takhle na to gastrosplenické a splenorenální ligamentum. Tady nahoře to máme spojené v jakési takové teoretické ligamentum splenoezofagiální, jo, ale tam ve skutečnosti žádná nějaká řasa, která by tu slezinu takhle fixovala. Té velké kurvatuře to tam je jasně patrné, ale k tomu fundu žaludku to nejde, takže tam ten horní pol sleziny se tam přibližuje, až úplně se dotýká toho fundu žaludku, a jak je to vidět v různých těch žaludečních nebo jícnových resekcích. No a takhle směrem dolů se nám zase tahle dvě ligamenta spojují v momentu majus a zase od velké kurvatury běží potom takto část omentum majus ke kolon transverzum, je to takzvané ligamentum gastrocolicum. Jo, tady ten jeho okraj se dá označit jako ligamentum splenocolicum. No a tohle to je vlastně to frenikokolické ligamentum, jak jsme o něm mluvili, tak je tím, že to poskytuje podporu tomu dolnímu polu sleziny, jak se to někdy označí jako sustentaculum lienis. No, takže to jsou ta ligamenta sleziny. Tady pak máme možnosti akcesorních slezin, tak jak se ta slezina vyvíjí, tak potom můžete kdekoliv na peritoneu, zejména na těch závěsech, tedy dorzálních, ať už na mezentériu nebo v rámci dorzálního mezogastra omentum majus, potom vidět ty různé splenunkuly takzvaná.
A může se to dostat na pánevní peritoneum a může to dokonce sestoupit a být to lokalizováno i někde v dutině varlete tím, jak se tam vklipuje to peritoneum jako procesus vaginalis, že prakticky kdekoliv po peritoneu se může vyskytnout spenunculus a poznáte ho celkem snadno, protože je to taková kulička, několika centimetrová, která má úplně stejnou konzistenci a stejnou barvu jako slezina. No, takže tady je splenunculus třeba na povrchu pankreatu. No, ty splenunkuly jsou žádoucí tehdy, pokud tu slezinu odstraňujete kvůli nějaké benignitě, například kvůli traumatu, tak je dobré, že tam nějaká ta funkční slezina tkáň zůstane, ale naopak, pokud je ta slezina odstraňována kvůli třeba nějaké hematologické malignitě nebo autoimunitě, tak naopak ty splenunkuly je taky dobrý dát pryč, aby se pak nepřevzali tu patologickou úlohu té sleziny. No a k těm splenutným splenektomím, to znamená odstraněním sleziny, tak jsou indikace jednak úrazové, jednak neúrazové, tak jak jsme o tom mluvili. Důležitá je splenektomie jako součást těch multiviscerálních resekcí, ať už je to karcinom žaludku nebo karcinom pankreatu, kde není možné zachovat cévní zásobení té sleziny, tak se musí taky odstranit. No a pokud odstraníte slezinu, tak ona ta slezina má svoje určité funkce, jednak tedy funkce imunitní, především, že brání infekcím těmihle opouzdřenými koky, takže pneumokoky, meningokoky, hemofily, může vzniknout taková takzvaná OPSI jako overwhelming post-splenectomy infection, takže je zapotřebí po splenectomii dohlednout na to, aby ten pacient byl vakcinován proti těmto mikroorganismům. A stejně tak ta slezina také vychytává ty přestárlé krevní elementy, konkrétně destičky, takže po splenectomii potom je velmi častým nálezem trombocytóza, kdy se zvyšuje množství těch destiček až na nějaké tisícové hodnoty, takže tam potom se to musí ještě zajistit anopirinem, jako takovým základním antitrombotickým protidestičkovým lékem. Takže na tohle se musí po těch splenektomích dohlédnout. No a technika vlastní splenektomie, jak se provádí, máme tedy dva přístupy, buď to provést tak, jak jsme říkali, kdy ta slezina je celkem volná, jsou dva typy sleziny, jedna je taková volnější na těch svých závěsech, dá se luxovat do rány, ale pak horší je taková ta slezina, která je přichycená někde v hloubce té brániční klemby levostranné, tak tam se musí postupovat trošku jinak a nedá se tedy vytáhnout dopředu. Takže je možný nebo častější je ten postup, kde tedy se otevře omentální burza tím, že se takhle disciduje se gastrosplenické ligamento, tím, že se podvazují, respektive teda nějakým koagulačním nástrojem, se přerušují ty arterie gastrice breves. Takže to je tahle ta možnost. A tím se dostanete do omentální burzy a odhalí se vám potom takhle zepředu to splenurenální a pankreatolenální ligamentum, kde probíhají ty cévy. Takže potom ty cévy se vypreparují a podváží. A s tím, jak tu slezinu pak už máte uvolněno, tak se můžete dostat i za ní a případně teda můžete jít i ze zadu a je vhodný opravdu si tu slezinu uvolnit, vytáhnout si ji dopředu, abyste měli úplně přesně tady to obejít, to je tady potom brzálně, no ono stačí to naříznout a je to něco podobného, je to i součást té, jak jsme si říkali v rámci těch závěsů a toho mezokolon ascendens descendens, tak součástí té levostranné mediální viscerální rotace, tedy toho Matoxova manévru, je i discize tady toho splenorenálního ligamenta zezadu a dostání se vlastně buď to za tu ledvinu mezi ledvinu a pankreas, tak jak to naznačí někde tadyhle. No, takže je-li to možný, buď to tedy zepředu, takhle si to podvázat, no a nebo když už to máme uvolněné, ta slezina je pohyblivější, tak takhle naříznout splenorenální ligamentum, pak si to vytáhnout a ta slezina vám už zůstane viset jenom na těch cévách, takže ty se potom podvážou. No to, co se tam plete, je tadyhle ta kauda pankreatu. Na to je zapotřebí dávat pozor a obecně kdykoliv je dobré dávat si pozor na pankreas, protože jakákoliv manipulace potom může vést nějaké pankreatitidě, která se může být komplikována třeba pankreatickou píštěli, vznikem pseudoaneurizmita a podobně. Takže mít přehled o tom pankreatu a maximálně ošetřit a bylo by chybou třeba tam naložit na hrubo peán a do toho peánu takhle zavzít i kus toho pankreatu. A poté pak, když to podvážete, přerušíte, tak vám to může nějaká ta píštěl vzniknout z toho pankreatického vývodu. No a tady to je jedna z možností, která nám pomáhá u těch poraněných slezin, protože u těch splenektomí, když to je v rámci nějakého polytraumatu a ten pacient je těžce poraněný v šokovém stavu, tak tam nějak moc neváháme a nesnažíme se tam za každou cenu tu slezinu zachovat, spíš teda chceme zachovat ten život pacienta a ta splenektomie je poměrně rychlý výkon.
No ale když je tam nějaké krvácení, které toho pacienta neohrožuje na životě přímo, bezprostředně, takže bychom museli okamžitě operovat, tak je někdy možné pokusit se i o angiografii a obecně těchto těch orgánových poranění, ať už je to nějaká ruptura sleziny nebo ledviny, tak se dají provádět, případně i jater, tak se dají provádět tedy takovéhle angiografie a coilingy. A jde o to, že úplně selektivně nebo až super selektivně ten rentgen lok zase z přístupu pod tříslem a skrze aortu se takhle dostane až do odstupu, až takhle do arteria splenica a nasunduje si ty cévy a zjistí, kde je tam nějaký únik kontrastní látky, protože třeba tady vidět takhle větvička, nějaká větvička, co tadyhle krvácí. No, takže je potom schopný nasondovat to až do té větvičky a tam provést coiling, jednak centrální, jednak periferní, až tady ten lík kontrastní látky úplně vymizí, zastaví se to krvácení. No, takže tím je možný bez nějakých operačních metod dosáhnout zástavy krvácení tímhletím způsobem. Nevýhoda ovšem je, že to jsou nějaké periferní větve, kde ten úsek sleziny, ten segment potom může být ischemický, takže vám vlastně vzniká takhle artificiální jaký infarkt sleziny, který zase snadno může zinfikovat, znekrotizovat nebo zabcedovat, takže toho pacienta zapotřebí sledovat, jestli tam té nekroze nedochází, jestli pak nemá nějaký zánětlivý parametry a podobně, protože pak by se teda nějaká operace a resekce už udělat musela z tohoto důvodu, ale jak je to výborná metoda pro tu zástavu krvácení v situaci, kdy toho pacienta nemusíte urgentně operovat a on má přesto teda nějak mírně krvácí z té poraněné sleziny. No, takže splenektomie jsou poměrně častou operací v rámci nejrůznějších traumat, v rámci politraumat, ještě o nich pak budeme mluvit v samostatné přednášce o traumatech a ta chirurgická anatomie je tady celkem asi jednoduchá a jasná. Teatra mají tu nevýhodu, že ty takhle jednoduše odstranit nemůžeme, ošetřit ty nemůžeme je dát celý pryč, protože jsou pro život nezbytné a mají komplikovanější anatomie, zvlášť tu cévní, že tedy nemůžeme jen tak jednoduše podvázat nějaký vstup do těch jater nebo výstup z těch jater, ale musíme to ošetřit třeba i dočasně za cenu nějaké té tamponády a sekundu k operační revize, ale to už je potom filozofie těch politraumat, o kterých se budeme povídat někdy později. Tak já vám děkuji tedy za pozornost. Máte někdo nějaký dotaz?